Na jaře máme vždycky pocit, že už vlastně nic moc nehrozí. Zimu jsme přežili, naše auto taky a další kontrola nás začne trápit tak nejdřív před odjezdem na dovolenou. Jenže právě po zimě je ten pravý čas, kdy bychom se měli ujistit, že jí auto opravdu přežilo bez úhony. Sůl, chemický posyp, štěrk, ale i nějaký ten smyk nebo náraz koly do sněhové bariéry dávají autu slušně zabrat. A to ani nemluvím o mrazu samotném. Pojďte se podívat do dílny servisu Autovars, co všechno je třeba zkontrolovat, abyste po zimě mohli bez obav vyrazit na silnici. Funkčnost brzd a sílu brzdného účinku jsme si nechali sice kontrolovat už na podzim, ale pokud nemáte v autě kotvu, kterou vyhazujete před každou křižovatkou, je dobré mít jistotu, že jsou brzdy v pořádku i po zimě. Nezbytné je podívat se na spodek vozu. Čepy, stabilizátory, zkrátka celé uchycení kol dostalo v zimě slušně zabrat a je dobré věnovat mu proto zvýšenou pozornost. Stejně jako před zimou je nezbytné zkontrolovat uchycení výfuku. Právě výfuk byl první na ráně, sem tam jsme jim dokonce mohli zavadit i o nějakou tu hroudu zmrzlého sněhu. A projdeme i zbytek všeho, co mohlo na spodku auta díky sněhu a ledu trpět. Od přívodů kapalin přes konektory až po lankoruční brzdy. Zkontrolujeme stav tlumičů, pečlivě prohlédneme, jestli ani zbytek podvozku neutrpěl nějaké poškození. Pokud byla kontrola vůle řízení před zimou rozumnou součástí prohlídky, po zimě se stává nezbytností. Právě řízení si v zimě užilo své. Nakonec jen si vzpomeňte na ty nárazy, kdy přešlo auto z mírného smyku na suchý kus vozovky. I další část kontroly se té podzimní velmi podobá. A je to logické. Opět musíme zkontrolovat v zásadě ty stejné věci. Stav a kvalitu oleje, brzdovou kapalinu, dolijeme něco málo do ostřikovačů a nenecháme si ujít ani stav baterie. Mráz jí totiž nijak zvlášť neprospěl a mohla by mít po letošní zimě své nejlepší chvíle za sebou. Při jarní prohlídce není kontrola stavu stěračů nijak zvlášť mimo. Kolikrát jen v zimě stěrače přimrzly k oknu, kolikrát jsme je nechali vypořádat se zmrazky na okně. Podobně dal mráz zabrat i gumovým hadičkám a tryskám ostřikovačů a trpěla i základní elektrická výbava vozu. Takže zkontrolujeme mimo jiné i veškeré osvětlení a jeho funkčnost. K jarní kontrole patří i zjištění, v jakém stavu je klimatizace. Tu jsme před zimou logicky vynechali, ale na jaře už se může občas hodit. I když nás při jarní kontrole vozu netlačí strach, že uvízneme v závějích nebo že skončíme s nepojízdným vozem velmi daleko od domova, rozhodně bychom ji neměli zanedbat. Pár korun stojí za to přijet k nám do Autovarzu a nechat si auto pořádně prohlédnout a jezdit tak s jistotou, že nebudete muset v nejméně vhodný moment volat odtahovou službu.